Čus, tady Petr a vítám vás dneska u další videa na svém kanále, vítám vás dneska u další reakce lomeno něčeho jakoby zajímavějšího, jo, dneska se společně podíváme na věc, kterou jsem viděl u Radyho, nebudu tvrdit, že jsem to objevil sám. Jedná se o další průser, do kterého se namočil náš oblíbený a známý Danny, jo, já jakoby už jsem to s Dannym jakoby, nerozčuluju se na tím, jo, mě už jakoby netrápí úplně, co Danny dělá, ale vždycky je zajímavý se podívat, do čeho se Danny nějakým způsobem zamotal, jo, dneska se nebudeme koukat na žádný nafejkovaný video s liškou, nebo to, že si půjčuje zvířata na videa, to už jako doopravdy, lidi o tom točí reakce, lidi o tom mluví, ale mě to nějakým způsobem asi úplně jako nezajímá. Já tady mám připravený článek ze stránky 158 Zone. Nevím, co to je, v životě jsem o tom neslyšel, ale mají tady zajímavý článek s nadpisem Reportér našel pohřešovanou dívku s miminkem. Zadržel i jejího partnera, který měl nástup do vězení. Jakoby to úplně what? What? Holku s miminem a týpka se měli do basy, ale ono zní to hrozně jako NCIS, jo, zní to hrozně jako kriminálka Miami, ale v finále takových lidí jsou tady asi hromady, co mají nastoupit do basy a nějakým způsobem to jebou. A já jsem si řekl, že bychom si společně mohli tenhle ten článek přečíst, poprosil bych vás tady na to video o like, já nevím, jak tohle je zajímavý. 2000 lajků pro dobrý pocit, pokud jste tady nový, tak se přihlašte k odběru, zazvoňte na zvoneček a pohodně se usaďte, vyčlete si cicíčka, přečteme ten článek a pak je tam k tomu ještě dvouminutový video, na který se taky podíváme. 15letou dívku s 3měsíčním miminkem vyhlásili pražští policisté do pátrání v neděli v dopoledních hodinách. Večer už pak byla zpět v ústavu. Společně s ní byl zadržen i její přítel, který se vyhýbal nástupu trestu do vězení za podvod. Ha? 15letou dívku s 3měsíčním miminkem. Jakoby, já ať počítám, jak počítám, nebo je to jako hodně těsně, tak se dítě muselo dělat nějakých 14. Ale vím, že takový lidi jsou, jo, co si v 15 udělají děcka. Nepodporuju to, řeknu vám to tady, pokud máte tu potřebu to dělat, tak to dělejte bezpečně, jo, kupte si kondomy, na tom není nic špatného, ale nechcete potom být v 15 ústavu a ještě s dítětem 3 měsíční. Nevím, jestli je to její miminko nebo její dítě, ale je to divný. Okay? Zásluhu na nalezení dívky měl reportér Aktu.cz společně s dívkou zadržel na místě do příjezdu hlídek policie jejího přítele, který byl v pátrání, proč nenastoupil do vězení. Oba dva se schovávali u svého kamaráda, ten jim podle našich informací také zajistil možnost z místa odjet. A ten kamarád, jo, je Danny, nebudu vám tady vás natahovat, abych vám to spoileroval. Na druhou stranu, ať Dannyho jenom nepochcáváme, jo, ať Dannyho jenom neurážíme, neděláme si z něj srandu. A na druhou stranu se musí nechat, že je asi dobrý chábr. Blbej? Ale dobrý, jo, v podstatě já jsem musel vědět, že týpek je jako hledaný, nebo že se vyhejbá jako nějakýmu trestu. Vemte si, že k vám přijde týpek, kámoš, chábr, bratan, nebo jak se to teďkon říká, s 15letou holkou, která má u sebe 3měsíční dítě, víte, že ten týpek je v nějakých hovnech a vy ho u sebe necháte, jo? To je buď to jste fakt dobrý bratan, co ti je, anebo jste fakt idiot, jo? Já chci věřit tomu, že Danny je dobrý chábr, i když to asi není úplně rozumný, vzhledem k tomu, že to jsem slyšel, tak je taky v nějaký podmínce, ale hej, prostě. Stává se, jakoby tohle s tom. Danny, jestli na tohle koukáš, máš u mě bonusový bod za to, že stýpka u sebe nechali, když si věděl, v jaký píči je. A já, tadyhle z toho video asi tak není úplně o Dannym, jo, je to prostě o tom týpku. On byl v prostředu, by the way, ten týpek, o kterém ten článek je. Jdem dál. Tady máme nějakou citaci asi toho, jak jsem mu říkal, reportéra. V podstatě jsem jel kolem a podezřelé dvojice jsem si všiml. Ona rychle sedla do auta i s dítětem. On se přede mnou snažil utéct. Zapíral i své jméno do doby, než jsem mu ukázal jeho podobiznu na fotografii. Policisté tohle místo kontrolovali několikrát za den. Prostě jsem měl štěstí a lepší načasování. Já nevím, jestli ten týpek jako aktivně hledal, jo, ten reportér, protože nevím, co má jako za práci hledat lidi, ale jenom, víte co, já jako nevím, kdo je pohřešovaný, nevím, kdo je nahlášený, že má někam nastoupit, ale prostě on vidí týpka a vzpomene si, že ho někde viděl na nějaký podobizně, nechápu, já jsem to... Úplně nepobírám, jak k tomu ten reportér jako přišel, jo? Kde mu to jako došlo, nebo kde k tomu přišel. Chápete mě, jestli je tady nějaký reportér, to pro nějaký bude. Vy v komentářích řekněte, jak to funguje. Jestli ten člověk a jeho práce je to hledat lidi, dělat o tom články, nebo jestli prostě náhodou projížděl jako zprávy, nebo ne zprávy, ale jestli náhodou projížděl prostě registr lidí, co jsou hledaní. Nevím, nechápu to. Uvedl reportér Aktu.cz k zadržení páru, který se pohyboval venku u auta. Podle fotek a videí ze zadržení je patrné, že se oba dva chtěli ukrýt na delší dobu. To je rozumný, když ty jsi hledaný a ty utíkáš. Co jsem pochopil, tam se něco odhledá holka z nějakého ústavu, takže jestli z nějakého diagnostiáku, děcáku, nevím, odkud zdrhla, tak je rozumný, že se chtěl asi schovat na delší dobu. V autě bylo hodně zásob a oblečení. Sám přítel, který už je teď ve vězení, reportérovi lhal. Proč bys nelhal reportérovi? Co je reportérovi do toho? Já úplně nevím, jak fungují tyhle jako věci, jo? Když jsi hledaný, jestli
se prostě, ne, víte jak to myslím, já nejsem Mike Japán, nejsem vzdělen v těchto věcech. Nejdříve mu uvedl falešné jméno a poté zapřel i přítelkyni v autě. Není tam, je tam ta holka? Není tam. Když reportér telefonoval s policistou na lince 158, tísňové volání policie, aby jsme věděli, předával operátorovi informace, bylo jasné, že zapírat nemá cenu. Jakoby ještě furt mohli hopnout do auta a ujet. Policie byly dívce i na přítelově stopě v celou dobu. Několikrát dokonce kontrolovali i místo kamarádů, kteří dvojici ukrývali. Kamarádi policistům oba dva zapírali, z toho mohou mít také trestní postih. Jak se totiž podařilo zjistit, jeden z kamarádů je v podmínce, což by měl být Denny, ten kamarád v podmínce. Dopadení dvou uprchlíků v uvozovkách se obešlo nakonec bez jakékoliv dramatické situace a víceméně bylo dílem náhody, když reportér projížděl kolem a všiml se podezřelého chování. Všichni včetně tříměsíčního miminka jsou v pořádku, aspoň jsou všichni v pořádku. Já jakoby, ještě tam máme to video, na který se potom podívám, mě jenom zaráží jedna věc. Já prostě chápu, že Denny chtěl pomoct kámošovi, jo, to je úctyhodný. Nevím, jestli bych to dal, kdybych věděl, že ten kamarád je hledaný za to, že jako měl nastoupit do basy a nenastoupil. Ale když mě byli ty policajti, tak bych to asi sral, prostě ho nasnejčil. Co máš dělat, jakoby, Denny taky není jako v pozici, aby někomu pomáhal, měl primárně pomoct sám sobě. Což, jestli ještě Denny koukáš, jo? Tak pro příště myslí asi spíš na sebe, než na chábry. Jo, můžeme o Denny říkat, co chceme, ale je to bratanc, jo? Jenom to je trošku hloupý, ale whatever. Jdem se podívat na to video, já nevím úplně, co v tom videu mám jako čekat od něj, ale koukneme na to. Mi to třeba ustřelilo hlavu. Hele, tady jedou nějaká dash kamera. Hele, a tamhle jsou, počkat, to hodím na celou obrazovku, ať vidím. Tamhle je týpek, tady je. Kouká. Jak tam jako přišli, jako je dost podezřelý, no, co si budem povídat. Ale tak v těch rouškách jsme všichni podezřelí, jo, ono v té roušce to není sranda, každý vypadá, že tě chce vyloupit, jo. Takhle když si lidi chodili do banky, s pistolí, dneska tak chodili lidi po ulici, jdem dál. Týpek čumí, furt čumí, teď byl trošku přeskakovat, někam telefonuje. Ne, to je ten reportér, to vypadá, tohle je ten týpek, aha, jsem se v tom zamotal trošičku. Bude se tam mluvit nebo ne? Ukazuje ty, ho úplně vytyhoval. On by Mikula, ty. Vyfotí si ho, jasně, celebrita, byl v prostředu. Kdo byl v prostředu, tak se ho vyfotím. Kdo koukáte na prostředu, tak víte, že tam frajer byl. Uvařil teda tragicky, ale ještě se tam chlubil tím, jak podělávali e-shopy. Nebo chlubil. Mluvil tam o tom, jak podělávali nějaký e-shopy. A? Hele, už se začíná mluvit. Už to tam... Proč jsi mi lhal? Protože jsi mi chtěl odvíst. Kam jsi chtěl odvíst? Proč jsi nemlhal? Proč asi, vole, jsem hledaný a ona utekla? Co je to za otázku? A týpek pohotově, že jich chtěl odvést do ústavu, jo, tebe si pak odvezli. To je on. Kluk zprostřená. Koukám, co to je za auto? Vypadá nějaký Mergo, ale taky to nemusí být Mercedes. Bůh ví. A věci tam mají teda jako požehnej. V tom autě chtěli podle mě bydlet. Jo? Bydlet v autě chtěli. Ano, virálně. Že nám chodí jakoby cvičit lidi, prostě jak je ta karanténa, jak nemůžou cvičit. A chodí nám prostě, já nevím, jezdí. Ani nic co, neříkejte to dál, my to nechcem vidět. To je Denny! Něco chtěl říct, ale je to Mercedes, už je to osvícený, jo? Ne, my to nechcem vědět, nám je to asi úplně jedno. Tam to stojí, budiš, jdem dál. To ty lidi v té ulici museli mít jako velký halo, jo, to se tam neděje každý den určitě, já nevím, kde Denny teda bydlí, ale hele, povíme se, až to dokoukáme k tomu ještě něco. Ten sunar, jak policaj hlídá sunar. Podrž to Pepo, a Pepa, dobře. A konečná, OK, no, takže fakt tam nebylo nic jako úplně závratného, nebyla to úplně divočina, ona by to byla mnohem větší sranda, mnohem zajímavější video, kdyby to byla divočina, ale bohužel se nic takového nestalo. Takže to bude asi všechno, tak už jako nic dalšího tam k tomu není, jediný co bych teda chtěl říct, pokud Denny ještě to neodklik, tak prostě jakoby je hezký, že chtěl týpkovi pomoct, jo, já to asi chápu, prostě jestli je to nějaký kámoš, jo, můžeme si o Denny říkat co chcem, ale dost hloupě šel pomoct kamarádovi, který byl v průseru, stejně by mu to asi úplně nepomohlo na long run,
ale whatever. Že příště prozeně Danny myslí víc na sebe, než na týpka, jo. Že prostě vysrat se na něj, on si to skurvil, on pojebával ty e-shopy, ať se tady prostě ocej, nebo ať se to nějakým způsobem vyřeší sám. A to bude teda ode mě pro dnešní video všechno, pokud se vám líbilo, like, odběr, zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čus!